Chytré televize bychom dnes mohli přirovnat chytrým mobilním telefonům, které už dnes nezvládají pouze telefonování, ale umí toho mnohem více. Na chytré televizi můžete přehrávat filmy z počítače i mobilního telefonu, prohlížet fotografie z dovolené nebo třeba hrát hry. Představte si situaci. Vrátíte se domů z výletu, na kterém jste pořídili spoustu fotografií mobilním telefonem a chtěli byste si snímky prohlédnout na velké obrazovce. S chytrou televizí Samsung je to otázkou několika kliknutí. Ani v případě filmů se už dnes nemusíme spoléhat pouze na televizní vysílání nebo přehrávání z flashdisku, ale můžeme pohodlně sledovat filmy například z YouTube, Google Movies nebo přímo z paměti telefonu. To vše opět velice jednoduše. Také se vám občas stane, že se dálkový ovladač vytratí z dohledu? S chytrou televizí Samsung jej vlastně ani nepotřebujete. Ovládání totiž může zastoupit mobilní telefon nebo pohyby vaší ruky. Chytrých technologií se dnes vůbec nemusíte bát, naopak vám dokážu zpříjemnit život. Chcete se dozvědět více? Navštivte www.svietzítřka.cz.